seeing you. Oh baby, I'll be seeing you. Another cold and rainy day. Wish I could stay in bed today. The week has just begun and you're so far away. Co-worker drama stressing me. So much to do, I can't believe I get a ticket coming home doing 63. But I still won't let it get me down. 'Cause Friday I'll be seeing you. Oh baby, I'll be seeing you. Today is Friday, and I'll be seeing you. I wish that every day was Friday. Oh baby, all because of you. I wish that every day was Friday. We were having lots of fun, never lived beyond the day, with the future far away. Looking back when we were young, maybe luck was on our side. There would be the chance again, we could meet up and be friends.
I díky Bože, svatý Otče, tvůj syn, náš Pán Ježíš Kristus, zemřel na kříži, aby zachránil nás lidí. Prosíme tě, dej, ať je nám tento kříž znamením lásky, která miluje až do krajnosti a pokládá život za své přátele. Ať v kříži neustále obnovujeme prameny síly a moudrosti, aby náš život přinášel stále hojnější plody víry, náději a lásky, služby ostatním lidem. Prosím a to skrze Krista, našeho Pána. Kříž je už odhalen, tak jak jsem říkal, bude připomínat všem, kteří se tady zastaví, vaši práci, vaše dílo a všechno, co je spojené také i s symbolem kříže. Co je spojené se smrtí, s utrpením, ale i s nadějí na věčný život. Možná i tak to bývá často v našem životě, že ta utrpení a bolest nakonec vede k štěstí, k radosti. Když končíme bohoslužbu slova nebo mši svatou, vždycky končíme požehnáním. A kněz rozesílá všechny lidi a prosí zároveň, aby to boží požehnání v nich zůstalo, aby je naplnilo pokojem, radostí, štěstím, aby pokračovali s nimi na všech cestách jejich života. Tak prosím, abyste na závěr toho liturgického obřadu i vy přijali boží požehnání a ještě jednou děkuji za tou krásnou večerní slavnost. Pán s vámi. Milosrdný Bůh nás volá, abychom i v utrpení následovali příklad lásky jeho syna. Ať vám dá věrnost, vytrvalost ve vaší službě a provází vás svým požehnáním. Amen. Ukřižovaný Kristus nás svou smrtí vysvobodil ze smrti věčné. Ať vás naučí žít pro druhé a dá vám účast na svém věčném životě. Amen. Ukřižovaný Kristus se pro nás ponížil až ke smrti. Ať vám dá ducha pokory a povyší vás ke slávě vzkříšení. Amen. Požehnej vás a vaše blízké všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jdete ve jménu Páně, nebo spíš by měli říci, plujte ve jménu Páně.